dovolená končí. Návrat od rovníku byl do Česka dost teplotně náročný. Snažili jsme se co nejrychleji aklimatizovat. Proto jsme si dali pár výběhů, výšlap na Lysou a super silvestrovský noční výběh. A stihli jsme i motokrosové závody. Tak mrkněte na našich 5 dnů na Valašsku. Máme 29. prosince ráno a my frčíme na výšlap na Lysou. Skvělé počasí. Vyní úpravy pořádně zavázat. Já to neumím moc pořádně zavázat. Vycházíme. Tempo, tempo. Mám radost, že jsme si vyšli. Máš radost, že jsme si vyšli? To je asi, když jak vezmu pejska ven prostě. Jsme to s Majou vyběhli. A to byl jejich jediný běh za dnešní den. Jediný rychlý pohyb. A takhle to vypadá. Já musím vždycky vyběhnout kopec, abych je natočil, jak se za mnou sunou. Je to tu kouzel. Maja je tam a zároveň je tam. Dáme tam taky něco? Jenomže co? Kinder čokoládu. Proč s ním? Ty nejíš kokinka přece. Jo, dejme tu něco. Dejme tu něco. Jo. Tak, zpátky si usním. A dostali jsme se poslednímu stoupání. A tohle video vážně není zpomalené. Tohle video vypadá to tak, ale fakt není. My jsme chtěli vyhrát. Pustíš nás? Chtěli byste vyhrát? Jo. Tak pojďte. Vážně běžíš. Dobrý, jak dlouho. Ale nerad prohrávám. Yes. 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 To vážně nesnáším, když se probořím. A jestli něco uvidíte, postavit a hodně fronta na fotku. Bylo to báječné. Bylo to krásný výlet, opravdu skutku, jeden ze kterých se nezapomíná.
Neděle je téměř u konce a dneska jsme tak s rodinou relaxovali, odpočívali a nějak k večeru jsem si začal chystat motorku na zítřejší závody. Dneska nám počasí nepřeje. Celý den tady sněžilo, ale nemrzne a ta je to. Takže zítra se máme určitě na co těšit. Doufám, že mám zboleno všechno a můžem si jít lehnout a vyspat se na zítřejší závod. Hádejte, kdo má dneska svátek. Pan Silvestra. Ten sport mě bude pro následovat celý rok. Motorka naložená. Máme jeden stupeň Celzia. Ve Zlíně je krásně. Není nic lepšího, než na Silvestra ráno vstanout a jet na paseky na motocross. Dneska jeden pod záštitou 76. Změna. Změna je život. Třeba nám to bude líp. Hned první jízda, on skřiví kolo. A jde se na operaci. Někde mu chytře poradili, že si má gumové rukavice. Někde jsem to vyčetl. Je otázka, Bůh ví, kde jsem bloudil. Třetí. Mají tu výborný svařák. Kolik si naučtuji za tento rok? Já? Jako práce servisáka a mechanika. Měsíčně. A pak příplatky za závody, pokud je jich víc jak 4. Pája dělá, že neslyší. Klasika. Dělej! Taková malá rozcvička. Pája zdržuje start. Hádejte, na koho se čeká. Je, ta je krásná. Palec nahoru pro všechny organizátory. Super akce, krásné počasí. Příští rok všichni nad Zlín. Teď už jenom to očistí všecko a přičíme domů a párty pokračuje. Jedem. Na půlnoční výšlap. Nevím, jaký je přesný velitelský čas. Hlavu máš jak měsíc. Září. Je to tu horor.
Nikdo, nikdo. Poslední párek. Poslední párek v tomhle roce. Tak jo. Příštím taky nebudu. Na zdraví. Na zdraví.